Můžem. Dolí ke mně, Johne. Johne. Johne, pojď, Johne. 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 Johne, Dolínko. Pojď ke mně, Johne to. Tak. Můžeš to jít doležet. Tak a sedni. Sedni. No. Au. Prej, sedni, ha? Ona se bude třepat. Kde je ten klasek? Úplně teče voda. Dolo. A Johne. No to bylo slabý, Dolo už. Pojď se na to podívat.